Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série The Infected. Prvneme se na to, já rovnou předem videa musím poděkovat vlastně Ramilovi, který mi tam dal pár tipů a je to úplně skvělý tipy, o který jsem mi nevěděl. A jeden z nich je, že klidně můžete vzít takhle celý ten stack těch dřív, vezmete ho a můžete si ho přesouvat kam chcete. Takže já v tuto chvíli vlastně si to můžu vyrobit, tam ten prázdný vzít, jít si krásně natěžit dřevo a nemusím se s každým běhat, jo. A zase ho vezmete, krásně, dáte si ho na to místo. Jo. A krásně se vám to všechno přesune, což je úplně super. Jde to i tady s kamením, jo. Si to ukážeme. Jo, vidíte? Vezme si ho, akorát, že ho musím teď dát na jinou stranu. Dám ho takhle sem, třeba to je jedno. Tak, a je tady. A krásně se to můžete přesouvat, což je úplně super. A další věc, co je, to jsem nevěděl, to se přiznám, ani jsem to neskoušel. A to je, když vezmete kamení, jo, já tady pozbírám pár kousků, a to se dá krásně tý peci rozstavit. Rozstavíte to a zůstanou vám takovýhle fragmenty, buď toho nebo toho, a ty krásně dáte zase do pece. Po pěti kouscích to musí být teda, že já tady rozdělím, a z toho vám vznikne další ingot, jo, což je perfektní, že si ušetříte spousta práce, jen to bude větší spotřeba dřeva, ale to v tuto chvíli vůbec, ale vůbec nevadí. To je úplně suprový, takže já v tuto chvíli otevřu dvířka, vezmu si tady ten stack a jdu tady těžit dřevo. Tak, jsem ho šoupnem třeba, teď nevím, počím, mám sekeru a tady. A krásně můžeme těžit a ulehčíme si spousta práce, hlavně jakoby zkrátíme si tu dobu toho nošení, takže já to naflákám sem. Tohle uděláme taky. Tak a ještě tady je ještě jaký, tak popojdeme sem, to nebudu, to je kousek, takže to tady pokácíme. Tak pěkně. A nanesíme si to pěkně do toho, tohle mi zůstane. A vidíš, že krásně si to přenesu, hodím si to sem. Tak teď to tam musím nějak napasovat, protože tady tak. A máme to tady všechno, jo. A já tady teda tohle si tady vezmu, rozdělím to. Tak, naplním si tady ty pece, aby mi frčely. Zapálíme. A já mám nějaký plný baťoch, jo, to musím odházet. Tady už mi to skoro chcíplo. Tady už taky. No, parádní, sem přidáme. Tak, ještě tady ty klacky tam namrskáme. Dáme třeba sem. Jo. Tady můžeme vzít jeden ingot. Hodíme tam kámen. A už to frčí, protože tam můžu dát vlastně oba. Já myslím, že tam neměl jsem místo, ale mám tam místečko. Já tady nemám, budu muset udělat truhlu. Další truhlu potřebuju. Sakryše, tady si chci uvolnit prostor, takže tohle tam hodíme. A pírka a tohle dáme sem. Já protože tady můžu dát i ten olkan, plechovku s olejem. Víte, krásně mi to frčí teďka, protože krásně nám svítí sluníčko, takže se na to podíváme. A solárka v tuto chvíli běžej. Prostě krásně vidíte na 100%, ale medvěd. Méďa beďa. A se skočíme. Tak pojď medvídku, pojď blíž. Tak a je po něm. Můžeme si lehčí jo, to je prase. To je v cajku, prasátko nám nevadí. A nemám místo na kůži, tak to prostě se vrátím rychle. Tohle si odnesu. Tady mi všechno. Počkej, jak to tady vypadá? To tady není? Pick up. Naházíme to tam zpátky, ať si uvolním. Jo, ono už je to schnilý, tak to je. Teďka ještě se nepřišel na to, co s tím masem, ale tohle sežeru. Co máme tady? Nic extra. Jo, tu kůži. Pro tu kůži se stavíme, že tam nezapomenem, to bych tam nerad nechával. Ta se bude hodit na výrobu hadru. To nemám ještě místo, jo. Ne, možná teď
Ne, maminko, jsem dělal chybu. Tak, teď už by mohla si tam blíst. Tak, je škoda, že se to nerovná nějak líp, jo. Ale to se podá časem, tady ne. Tak kůžičky už mám dost. Tady se to pěkně robí. Jo, takže to pozbíráme. Hele, můžeme tam rovnou dát, uděláme z toho železný ingot. Parádní, to je super, tohle fakt strašně pomůže, tyvo, za tenhle tip moc díky, protože to je úplně bez... Tyvo, kam já to mrsknu, já už nemám prostor. To tím dáme sem. Tak, prasátko, a takže já si tady vyrobím... Tady rovnou. Tak, nemám sekíru. A blíží se nám asi zase tma. Už to nebude fungovat, protože samozřejmě zašlo sluníčko, tak já si co nejdřív musím udělat tu baterku, abych mohl jakoby dělat si do budoucna ten plastik co nejdřív. Ještě jeden klacek. To nebálí se tady nějakým, jestli to nechce ničit totiž, jo. No asi ne, tak to rozmátíme, no, se dá nic dělat. Tady rozlítalo se. Ještě? Už nám se sněží, ty vado, ziminka. Tak, počkej, tady nemůžu pozbírat nic. Jenom klacek mám v tom baťušku. Tak, počkej, jak to odhodíme sem, tohle odhodíme sem. Tohle si ještě sebou vezmu. Protože tam byla škoda o to přijít. To se tady nechci nechávat. Šup. To, každý dřívko se hodí teďka, no. Tak, to je parádní. Tak, jdeme se tady kácet. Hezky, pěkně. Naházíme. Jo, někdo mi tam říkal, ať se tam zkusím i to, prostě trošku tady těžit, takže dneska to video bude o tom těžení. Tak. Ještě vezmeme tohle. Pá se mi hlava, takže asi se budu potřebovat napít. Takže jeden. Vezmeme a utíkáme. Tohle je prostě bezvadný. Kam to hodíme? A třeba za to? Tam se to vejde? Jo, člověče, vejde. Tak to dáme sem, pěkně. Šup. Perfektní. Tak. Teď jsem chtěl vlastně udělat si další, že tady žádný dřívka se mi tady klacky. Takže já si vyrobím další bednu tady. Tady mi nic, jo, tady mi zůstaly, takže já jen tady ten rozmlátím. Jeden, dva, tři, tak jsem toho vzal víc než jsem chtěl. Tohle můžu odhodit sem. Čapni, mrskni ho sem. Tak, ještě jeden. Žádný dřívko nepřijde na zmar. Teda tamhle. Opičák tam běží. Ej, pojď! Ještě by to chtělo, aby se krčil, aby si fakt mohl přiběhnout fakt blízko. Jako je. Tak, dobrý, já tu budu mít chvilku klid snad. Jo, a já jsem se těch podívat, že... Jo, ty jo, voda. A já nebudu pít vodu, protože mám ty melouny, tak se žeru melouna, což přidává hodně. Tak. Rovnou zasadíme semínka. A sežereme melouna a budeme mít chvilku klid zase. Tady taky sežer, neboj se toho. Perfektní. Tak jdeme se kácet. Tady to doděláme a pak půjdeme na ty. A půjdeme na kameny, protože... Toho budeme potřebovat opravdu hodně kamenů. Tak když se to dá dělat, prostě z pěti kamenů vlastně uděláš si ingot, to je super, že nepřijde nic na zmar. To byla skutečně skvělá rada, ty vole, to jsem fakt rád. Ale tady ještě, anebo víš co, já to odnesu. Já to zatím tady odnesu. To tím mrskneme sem. Jo, a chtěl bych právě zkoušet, ale to nevím, jak to vyjde.
fakt když ti to prorvou, jak jsem říkal, jestli tohle zadrží nějak, jo? Nebo ti to rozbombardějí taky a budeš mít prdlejs. Tohle taky vezmi. To odneseme, to máme pěkně pohromadě. Tak, to můžeme dát zatím teda sem. Já se teda podívám, jestli u sebe, jo, já jsem nějaký klacek. Tak, já mám něco u sebe, že jo, kevlar. Tady zbytky. A tohle taky tam hodím. Tuk hodíme sem a vezmeme si bednu a jdeme. Tak, jdeme na nějaký kamínky, ale tam nahoře něco je. Jo, někdo mi ještě radil, ať si to. Tady to jde posadit? On tady asi jak je to křivý. Ale tady to půjde posadit. Perfektní. A, že se dá odstranit jakoby ta tráva, že pak se to líp hledá, jo. Ty vado, mě skončil. Tak to je dobrý teda. Tak si hlavně musím pamatovat, kam jsem šel. Abych to tam nezapomněl. Tak já si musím vyrobit... Čekaj, já nevím, jestli mám ještě nějaký cepín tady. Ale mám tady. A ten je na tom jak? No, něco s ním natěžíme ještě, jo. To je spíš takový jakoby na zkoušku, abyste viděli. To bude tady tím. Hele, melouná. Tak si ho vezmem. Mám tady také krásně roste v zimě, to bych chtěl vidět, ty vole, tady v tom minus 9 stupní, že vyroste meloun. Tak, perfektní. Tak to všechno pozbíráme. No, teď ho najdu. A skládáme. Ještě? Ještě tady jsou nějaký kameny. Je tady něco. Tak, zase to čapnem. A jdeme vodům dál. Tohle je fakt perfektní, to je perfektní. Já vím, že jsem to perfektně říkám už asi postý, ale já fakt z toho mám radost. To je super, super výpomoc. Super pomoc. Aha, tady ještě máme něco. Máme tady ještě, tady máme kámen. Tady kámen. Pěkně to tam na skládě, chlapče. Tady byl hnedka vedle další šutr. Oho, se rozlítalo. Já teďka nechci ani moc a nacházím je úplně v pohodě, tyhle ty buď ty kameny s tím nebo ten budoucí ingot, když to takhle řeknu. Hele, tady jsou taky kameny, tady nechám. Tak, ještě to rozmlátím tenhle. Stačí. Tak asi máme plno. Počkej, já to ještě položím. Jsem se tě podíval do inventáře. Teď nevím, jestli jsem tady sebral. Tohle taky klidně můžu, to ještě unesu. Jestli jsem tady sebral, to asi nepamatuju, kolik jsem tady rozmátil kamenů. Ale to je jedno, to je v tu chvíli jedno. Tak, vezmeme a utíkáme. Bejsce pěkně. Tak, takže tohle je prostě pomoc obrovská. Tu máme dva. Hajzl jeden. Tak, to necháme tady. Počkej, tohle dáme do pece. Tady už nám to došlo. Tady uděláme tam tady ty velký. Super. A já si dojdu pro toho medvěda tady. A pěkně pozbírali jsme. Zavřeme vrátka, tak nás tady nikdo neotravuje. Přehodíme šípy. Máme všechny, to se mi už dlouho nestalo. Čili ne, tady to mám. Jo, tady jsem chtěl hodit tohle a tohle. Tak. Tady se to peče, já si tady vezmu pár dřívek. Jedno, druhý. Vidíte, bude tma. Za chviličku. A, tak to aspoň zapálíme, ať se to
dělá. No, pěkný, tohle je super. Ne, já to super musím přestat říkat, já jsem jak blázen, ty vole, abyste si nemysleli, že jsem nějaký pobouchanej, vole. Tak. Ty už zase nějakým monstrum tady někde v otravu je. Šašek. Ty vole, on zdrhá, vole. Pojď sem. Kam si zdrh? Ty vole, jsem se neprostal. Ty vole, jsem zraněný, maminko. Ty vole, opičáku. Prostě na blízko tady vždycky nevím, že se jmu z dálky, protože když bych, tak se trefíš, ty. Já nevím, proč mi to nejde, pořád. To mi prostě pořád nejde. Když se trefil tím poštěpem, tak je to pohoda. Bandáž mám, takže se uzdravíme. Takže vezmeme si jeden. Jo, aha, on mě zranil docela dost, opičák. Vidíte to. Takže bandáž zase normálně funguje. Posledně mi to nějak nešlo, ale možná jsem dělal chybu to, že jsem dělal vlastně, jestli měl víc, tak jsem to dělal přes alt, jo. Možná proto, že jsem to měl první rozdělit a to si myslím, že byla ta chybka. Tak, tohle všechno jede, ale super, tady už máme. Hotovo. Tady taky. Počkej, tady se to nedělá, no protože jich mám málo, že jo, samozřejmě, proč jsem je tam vůbec dával, ty vr. Tohle taky seberu. Jo, ale já si budu muset, už vím, já si budu muset udělat truhlu, ty vole. Další, protože mi přestává stačit místo. Takže truhličku máme tady, 4 woodlogy. Kam to dáme, ty vado? Tak to, máme to do patra. Tady bude místa dost. Tady to dáme do patra. Tak. Super. Neříkej to, prosím tě, neříkej to už, ty vado. Tak. A ještě 3. No, tma se nám blíží, takže pobereme. Moje pitomá. Víte, co já udělám? Já přespím, ty vado, protože ono to i pak blbě vidět. Jsem žíznivý. Jo, jsem, takže chci, zdechnu. Ne. Už vím, proč ne, proč tě nenechají spát. Protože přijde... Vidíte? Červený nebe. Takže přijdou ty opičáci, ale já si nevěřím, že bych to přežil, jo. Takže až sem přijdou, tak já do nich půjdu. Ale myslím si, že mě zdrtějí raz dva, jo. Počkej, ale já se mezi tím najím, ty jo. Aspoň trošku mám žížu, určitě. Tak. A toho mám dost, takže potřebuji proteiny, sakryš. Teď mám tady. Takže sežereme proteiny. Chvilku by se mohli vydržet. Dáme sušit masíčko. Tak, počkat. Tady si, jo, to dám do... Zase mě už. Teď já jsem úplně, jo, máme tady vlastně, dobrý, tak já je tam naskládám. Tak, rozstavíme pár kamínků. Tak, si ukážeme, aspoň konečně. Tak už to se nehoří. Mám tak málo. To je taková velká spotřeba, jo. Tyba. Zatím jsem v klidu, protože se nic neděje, ale oni za chvilku přijdou.
tady ty klacky, ať mi tady nezůstanou, to hodíme třeba do tady té pece. Podíváme se, jestli nikde nejsou už ty opičáci. Nic nevidím. Bránu mám zavřenou. Fakt tady nic není. No, ty vole. Jo, aspoň občas jsem viděl někde třeba v lese, že tam nikdo byl, ty vole, tady nikdo není vůbec. Jo, vidíte, že ty solárka mám, pěkně už tady jsem se přeskládal, protože já jsem měl blízko sobě, přes sebe, jakoby. A mi přišlo, že to sluníčko přes ně moc nesvítilo, nebo celou tu plechu neosvítilo. Takže jsem takhle hodil. Ty vole, normálně mám blbej pocit z toho. Nevidím nic. Nevadí, tak jdeme ještě dolů. Půjdeme něco dělat, hele. Ne. Ale tak to můžeme rovnou hodit do pece. To je jinej. Železo. Hodíme sem tohle. No tam můžeme dát kámen. Tady další kámen. To mám tady prase. Ty vole, mám ale blbej pocit, když vím, že to je jenom hra. Tak se jdeme, teď mám čas chvilku. Právě přichází tady ten měsíc, jakoby krvavej, nebo já nevím, jak tomu budeme říkat, tak prostě nemůžeš chrápat, no, to prostě nejde. To nezaspíš to, no. Ale táme jde už. Kam šel? Ty už tady jsou. Ty vole, ne, další, to nedám. Ty vole, jsem ho zahodil, no jako jsem dead, vole, tak jsem skončil. To je fakt fofr jako jo, a oni hlavně teďka, i když taky útočej debilně, že by tam být neměli, jo. Teď už vidíte obalá v pohodě. Jak zdechneš, tak prostě tam už se nic neobjeví. A oni nezdrhají. Jo, předtím, když se trefíš, tak oni zdrhnou. A je od nich klid víceméně. Ale tentokrát na tebe útočej a těch šípů se měl strašně málo. Takže jste viděli smrt zpříma. Takže to jsem nechtěl. Ale já se teďka takhle vyspím, aby se měli světlo, protože to je pak blbě vidět. Tak, lehneme si na posta, počkáme, tak do 6, do rána. Ja. Dobrý, ale už, teď už je hezky něco vidět. Perfektní. Ty vole, to nepřestanu tam říkat. Ale tady to můžu vzít zase. Hodíme tam kamínky. Jo, tady mám celý železnej. Taky železňáka, tak to odneseme nahoru. A na to se fakt člověk musí připravit. Já pak chci samozřejmě lovit ty ptáky, udělat si spousta šípů, aby to za něco stálo. Já mi to bude stačit. Jo, tady už mám taky vyrobený. Tady dáme dva kamínky. A už se to peče, už se to smaží. Tak. A to v soň. Jo, já nemám voštěp, ty vado. Voštěp se dělá... Čekaj, já bych tady měl mít ještě nikde... Nebo už nemám? Nemám. Tady taky nemám. Nemám.
Tak já si musím udělat, jestli si nekecám, že to je z Tomb Raideru, Woodla a. Co je voště? Tomb Raider, jasně, Firewood a Plant Fiber pětkrát. Tak jo, se nemusel vlastně od toho, tak já si udělám Stone Blade. Vycraftíme si Stone Blade. Vezmeme si tady jedno. Vzal jsem si ho? Jo, vzal jsem si ho. Ale Plant Fibra nemám u sebe, jestli se nepletu, nemám. Tak já si tady jich pár vezmu, hodím to tady na stůl. Šup. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, dobrý, už mám na sebe štěpáka. A už to bude veselější. Jo, tady mám nějaký melon. Já tady jsem viděl jedno políčko neosazený. A nevím, proč se tak stalo. Tady to. Tak, to sem hodíme. No, tohle je všechno plný, to je v cajku. Jo, a já... Jo, na tohle jsem, kolik tady mám těch plechovek. Jenom jednu. Sakryš. A tady mám... Tady dvě. Takže jinde nemám. A já se podívám na ty plasty, co všechno potřebuješ, ty vole, teď jsem to zapomněl. Plastic people. Plast, jo, tak počkej, to nebude tady. Ne, tady. Plastic. Jo, 3. A bark chips, jasně. Bark chips je tohle. A mrkneme se, kolik jich potřebuji na tu baterii. Ještě, když už tady jsme. Tyhle, 5. Nechroktej mi tady. Tu jedno ráno stačila, jo. Máme všechno, tak to hodíme zpátky pěkně do truhly. Tak. Šípa uděláme, kam mám. Já už mám, no vidíte, jenom dva šípy, měl jsem jich asi 8 na začátku, ne, tyjo, to je taková škoda, no. Ale no tak. Dáme tam. Teď to je taková ta, ne, jako méně zábavná část, no ale... Je to zase další... Počkej, kolik tady toho mám, nemám kámen v ruce, nemám. Takže 5 kamenů teďka, ale je to... Je to potřeba, no, tohle dělat. Hlavně nebudu muset chodit tak často zatím a jakoby, nebo rozmacovat skály tolik, jo, že fakt tady z toho to půjde mnohem, mnohem rychlejš. Jo. Co tamhle je vzadu? Jo, to je pařez, to nechci. Jo, a ještě jsem našel bramboru, tam má být i brambora, a to se mi fakt ještě nepovedřelo. Pojď sem ptáku, jarbáku, kde seš? To už daleko. Daleko seš. Podívám se, jak mi to tady zničili. On no, zatím dobrý. Jsem nenechal moc, já jsem dřív umřel, než... Než stačili něco zvorat. A zase mi něco chybí. Co mi chybí? Žíža. Zase žíža. Nemám u sebe něco, melouna. Mám, ale... Perfektní. Já to neříkej to, neříkej to, ty vole, jeden stará. Já teď jsem něco chtěl, lidi, ještě. To je liška, to je taková svině. To je se, jo, peče se to, peče. Tady už mám hele. Se železné, no to bude krásný tohle. Mese medvěd. Lišku nevidím. Tak se podíváme ze zora, jestli uvidíme lišku a sejmem jí, protože mi ten její povyk řve, teda řve, štve to řvaní, takhle. Kde seš, liško? Jo, tamhle už ji vidím, tamhle vzadu vidíte jí, mrchu. Mně se na ní nechce plejtvat zrovna šípama. Masa mám dost, takže to nepotřebuju. A já jsem stejně vegetariánek, já žeru jenom a melouny a bůh ví co. Ne, tak samozřejmě ty proteiny taky potřebuješ čas od času.
Takže otevřeme vrátka. Tamhle, já jdu po ní. Zabijeme lišku! No, vidíš, ta svi... Nekousej! Nekousej! Nekousej, maminko! Nemáš za to, nemáš tady pištět. Je to srnka, to je přičím ten medvěd, že jo? On se ani neohlásil, ale má ně přiběh, ty vado. Bez ohlášky, to prostě si medvěd, nikdy nesmí dovolit. Tak. Podívejte, na obvazy toho mám docela dost, takže i můžu ji používat, už to není tak hrozný. Tak zkusím, hele, tam je toho ptáka. To je medvěd tam, já chci sejmout toho ptáka. Je po něm. Až se mi nevšimne ten medvěd, debilní. Utíkej. Ne, dobrý, je pryč. Pírka potřebuju, protože fakt si začnu dělat samozřejmě šípy. Tohle tam je se nějaký Diego zcvrklý. Pojď! Je medvěd. Medvěd je daleko. Pojď sem. Zabijem tě, dostaneš do držky, vole, boštěpem. Jip. No, vidíš, chlapče, je to i bez řvaní, ne? A dostali jsme šíp. Tak, aspoň mám už dva, ty vado. Přiveď bráchy, potřebuju jich pár tady, ale ne na jednou, ty vado, protože to bych asi nedal. Jo, další věc je, co určitě budu chtít dělat, co ty hadry, což by ti měli taky ochránit proti tady těm nestvůrám, hnusným. A pak si myslím, jednoduše jí zvládne ten Blatmum. Budeme tomu říkat prostě Blatmum, mně se to docela líbí, když je to, nebo já nevím. Nebo Blatsky, vole, nebo já netužím. Tak tady, jsem tady, tak boucháme ten strom. A je kousek. Ty už zase, ty vole, co zase ti chybí, ty vole. Docela to ubejvá, no. To je jako je fakt. Já se žízeň, jsem před chvilkou sežral melouna. Štěstí jich mám tady už teďka dost, ty melouny jsou fakt nejlepší, ale. Masíčko, ale. Medvěde, netoč mě a padej už pryč odsaď. Nebo dostaneš šípem do voka, vole. Hm? Ještě neděláme. A už děláme, to vám se musí zapínat, to je blbý docela. To je blbé, takže já jsem tady... Asi jsem zatím můžu dát ty, potřebuju dva železný a dva kopry, takže to si tam nahulákám, ať to mám. Jeden, jeden a jeden a jeden. Tak a už tam budu potřebovat jenom ty elektrické části, pět kousků, no. Takže z třech plastů a z kopru se to dělá. Ještě se radši podíváme, lidi. Já jsem ale trdlo. Kopr a plastik, dobrý. Takže vezmeme si kopr. Kopříka máme. A plastik. Tak a teď na tomhle to půjde dělat. Ne, počkej, já jsem dělal blbě, že jo. Ne, jsem, to ne, to vlastně na tady tom ne, obyčejným. Tady na tom by to mohlo jít. Tři. Ne, teď já jsem úplný odsaz, že jo, protože... Lidi, sorry, protože my první musíme vlastně vyrobit... Ten plast, že jo, jako takovej. Jo, ne, ne, takže ten byl tady. A ten plast jako takovej se dělá z třech a jedno a z pěti bar chipsů. Chipsy, tady máme chipsy, dáme si čipa. Myslím, že to tady půjde. Tady pět, ale krás. Ne, tady to nejde. Jak to? A tady na tomhle. Chtěl jenom pět. To je bůřka. Jo, tady to taky nejde. To já se musím podívat teda, kde se to dělá. Já mám ještě udělat si nějaký stůl, lidi. Určitě jo. A tady. Plastik. Jo, já potřebuju tu chemickou, ty vole, chemický stůl ještě potřebuju. Mhm. Tady. Je chemikálie. Chemikálie, workbench, tady to.
Ty jo, tady mu potřebuješ sklo. Či, tak já si udělám tady to vejš, tady ten stůl. Udělám taky do rohu. Počkej, jak to takhle, mi tady jedno. Takže potřebuju dva železní ingoty. Mám je, mám, tady krásně na mě čekaj. 4 woodlogy. Raz, dva, tři, a pak ještě jeden. Ty a sklon, sklo, sklo, musím dělat sklo. Tak, jdeme. A teď já nevím, co se dělá sklo, lidi. Nevím, nevím. Bude tady tam sklo. Tady sklo není, tak to bude tady v tom. Sklo. Dva small stone. Aha, takže z dvou kamínků udělám písek. A z písku v torčce. Teda torčce ve forčce. Je to tak? Ne, a takhle? Jo. A hodíme to do pece, čili to můžu vyndat. A teď z toho by mělo se dělat sklo. Jo. Tak děláme sklo. Takže já tady zavřu, ať mi se mi to nelítá. Tak uděláme ještě jedno sklo. Tak mám tady jeden volno, tady mám volno. Dáme další. Tohle pozbíráme. Železo stárne. Tak. A tady nehoříme. Tak si vezmeme tady prkínka jedny. Co jako, já nemůžu nic pobrat? Nemůžu, protože jsem plný, jo. Tady to zatím odložím. Já počkej, tady to ne, tady mám pírk. Ale sem se to vejde. Dáme také stranou. To zapálíme. A až si uděláme tu chemickou, já to tam taky přihodím, tady to taky tam přihodím. Tak to asi ukončím a budeme pokračovat příště. Takže má zase něco, co se mu nelíbí, vole, ušákovi jednomu. To nafajrujem. Je proč se nic neděje, jo? Jo, to neděje, protože to nehoří. Co to děje? Tak na to počkáme. Uděláme si první elektrický ten dílek. Tady nic nemám, to je prázdný. Kevlar můžu vodný sem. Si ho dám pěkně na hromádku, ať do sebou semínka dáme sem. Pak zasadím. Tak, dělej, dělej, chlapče. Ještě chviličku vydržte. U přijímačů. Ať si uděláme to, co potřebuje. To stáme, jaký blbeček lítá, ty vole. Co mi chybí? Proteiny. Tak sežereme proteiny. Pověsíme. Jak nepověsíme? Pověsíme, ne. Jsem blbý, on takhle nejde, že jo? Musím odsát a teďka sem. Takhle to půjde. Tam hádu na něj. Trošku zkrátíme si čas. Zapíchneme jedno odsasa tady. Pojď sem, kam jdeš? Hej! Otoč se ty, srabe! Mami, on jde po mně. Ty vole, jsem se netrefil, sakra. Ale teď už jsem se trefil. Jo, máš štěstí, že jsi mi dal šíp. Tamto jsem zahodil, nevím kam, takže si musím udělat novej oštěp. To se mi ještě snad nepovedlo toho najít, jo, když jsem ho také zahodil. Takže kámen. Mám fibry u sebe? Mám, takže to bude akorát. Takže stůl. Ne, počkej. To jsem nechtěl, protože já si první musím dělat stumbly. Udělám ho tady, udělám. Tak, tak a tak. No, až jsem dostal. Takže ono nemá ani smysl, když řeknu, že nemá smysl ho hledat, protože ho... Hele, máme sklo. Super, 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 to je parádní, tak. A máme chemickou. Tak, skočíme si tady zavřít dveře, fouká sem.
Tady to máte jedno, třeba tady ty, tady. Ne, to jsem nechtěl, co blbnu, já chtěl tohle. Tak. Mrskneme tam jich pět. Ještě uber. Dobrý. Vulkan. Craft. No, konečně máme plastic people. A jo, potřebuji kopr, že jo. Ten bych měl mít dole, to je bez problémů. Tady mám jeden vedle, to je chudinka. A teď nevím, jestli tady na tým. Kopr a plast. Jo, tady. A první elektrický dílek. No, tak to jsme toho udělali během tady toho dílu víc, než jsem čekal. No, už jenom pět. Takže lidi, já se tady s vámi rozloučím. Já si tady ty elektrické dílky dodělám asi trošku mimo. Kdybyste zase měli nějakou, já nevím, nějaký nápad, nebo či mi pomoct poradit, rád si toto přečtu. Je to super, tohle mi fakt jakoby nošení nebo přinášení... ty vole, to se je nějaký blbec, počkej, já ještě se jim ještě dořeknu. Je. Ty vole. Já ho nevidím. Hovado jedno. Dělej, otevři to. Ty vole. Ty vole, co jsem se netrhnul, maminko. Ty vole. Tak se kerkou, no, tebe hajzla. Teď dostanu náklep, jo, to je jasný. Ty vole, teď se mi nějak zahmotala myš. Ty vole, kde je? Tady. Ty vole, mě sejme. O mě sejme, takovej šašek mě sejmul, ty vole. Tak to je fakt ukončení. Jako svině. Lítá tady ještě někde? Je tamhle. Počkej, já si rychle vemu kámen. A jdu zapíchnout. To ne, takhle. To nebude bez odezvy tohle. Počkej, ale já nemám ještě ten. Tady to si musím říct. Op. Tak to nebude bez odezvy, chlapče. To ne. Takhle by to nešlo, abys mě jakoby jen tak krutě zabíjel. Jo. Bez povolení. Vole. Tady povolení zabíjet mám jenom já. Ne, já jsem plbej, ty vole. Jo, jsem to zahodil. Tady tomu, já tohle nepotřebuju, že jo? Potřebuju tady to. Je ten klacek. Můj upad. Ne, tady je, dobrý. Ty vole, zmatkuju, dělám kraviny. Ještě jeden uber. Poštěp. Tak jde mu sejmout. To takhle ne. Tamhle je. Pojď sem. Pojď zpátky. Ty vemeno, ale jak má ten šíp, ty vole. Pojď, rovně běž, si můžu trefit. Ty vole, mi ten šíp rozmátil, ne, nerozmátil, dobrý. Dej mi šíp, dáš mi šíp, perfektní. Zavíráme branku, ty vole, tak jsem, umřel. Ale tady je pták, ty vole, leží pták. Nikomu kleknul pták. Hlub. Hlub skalní nějaký. A vyjdeme, tady další kámen, ale i klacek tady je. To se vždycky hodí, ale neplejtváme, využíváme přírodu, jak to jde. Tak, tady dáme ten čtyk. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl předtím říct, ale rozloučíme se, já vám fakt děkuju ještě jednou za to, za ty náměty, perfektní, kdybyste asi něco měli, určitě napište nějakým způsobem pomoci, co u této hry třeba ještě jsem neudělal nebo neskusil. Ale určitě tady ještě něco bude, nemám všechno prozkoumaný. A teďka i možná i pro vás nějaký pomoci, rady, co jsem tady ukázal, ne, možná ne každý čte komenty, ale tohle bylo. Řeknu to, i když to už nechci říkat, ale bylo to perfektní, prostě lidi, díky, mějte se krásně a čau.